Ta informace, která přišla, je poměrně překvapivá. Byla to studie na poměrně velkém souboru pacientů, asi na 11 tisících. A zpráva, která zasáhla poměrně velký počet obyvatel, znamená, že vysoká účinnost tohoto preparátu nebyla potvrzena a dokonce se dá říci, že účinnost je poměrně malá. Když se podíváme do českých zdrojů informačních, tak tady jsou názory, že Remdesivir má význam, nicméně pouze u lehčích případů a v podstatě brání přechodu do těch závažnějších. Mýtů je podle mého několik. Řekl bych, že jeden ze zásadních je, že virus vůbec neexistuje nebo že virus byl splozen jaksi uměle a byl použit k tomu, aby tady zdecimovalo celé lidstvo. Virus s vysokou mírou pravděpodobnosti unikl z laboratoře, ale ne proto, že by tam byl nějakým způsobem modifikován, ale v podstatě se s ním pouze pracovalo jako běžné laboratoři a kolem toho se potom rozvířila celá řada diskuzí. Takže těch konspiračních teorií je celá řada, ale myslím si, že je to mnohem přirozenější, že tento virus se skutečně vyskytl přirozeně a pouze se s ním v laboratoři pracovalo. To je naprostou pravdou a já to považuji za možná největší tragédii současnosti, protože běžný občan se skutečně nevyzná v tom, co je pravda. Vystupuje tady celá řada různých odborníků, kteří jsou renomovanými experty ve své oblasti, ale vyjadřují se v úplně oblasti jiné. A pak to je naprosto matoucí a já bych opravdu vycházel z renomovaných zdrojů a protože problém koronaviru je celosvětový, tak autority, jako je americká CDC, jako je Robert Koch Institut, si myslím, že garantují kvalitu informací. To určitě není pravda. Pokud se podíváme jenom čistě mechanicky, tak ta rouška musí logicky ovlivňovat prout vydechovaného vzduchu. A ty roušky mají význam, pokud je nosíme všichni. Je jasné, že naše textilní roušky nemají účinnost proti tomu, kdybychom byli v prostředí, které je plné koronaviru, a tak by nás určitě neochránili. Ale pokud limitujeme vydechování, případně vykašlávání částic, tak z nějakých 50 až 80 nás chrání a to je, myslím, procento poměrně vysoké. To jsou dvě trochu nesouměřitelné záležitosti. To zpívání tady je jasné, protože pokud budeme zpívat třeba karaoke nebo budeme zpívat ve sboru, tak nám hrozí, že se nakazíme velmi rychle. Je to jedna z nejzávažnějších aktivit, kdy v rámci zpívání se uvolňuje obrovské množství toho viru. A alkohol je spíše doprovodná záležitost, kdy standardní procedury, které běžně dodržujeme, pod alkoholu ztrácíme, ztrácíme běžné návyky a pak logicky nehledíme na to, jestli se dotýkáme nějakého předmětu nebo jestli jsme ve větší blízkosti s rizikou osobou, než můžeme být. Já si nemyslím, že by kritický byl příštích 14 dní. Ten příští týden bude ještě relativně v klidu, ale těch následujících 14 dnů ano, ty kritické budou. Nicméně nám se podařilo v těch uplynulých dnech výrazně zvýšit kapacitu jak lůžek, které jsou v běžném režimu, a to z 5 000 na 10 tisíc, a v podstatě i ventilačních lůžek nebo ventilovaných lůžek, z tisíce téměř na 1500 a kupujeme další ventilátory. Takže myslím si, že tuto fázi bychom měli přestát bez nějakých velkých problémů. To úzké místo je personál. A děláme vše pro to, abychom měli i dost personálu. Já si myslím, že se jedná o nepochopení celého konceptu. My v České republice v tuto chvíli jdeme primárně navyšováním kapacit v jednotlivých nemocnicích a tady se posunujeme na dvojnásobé kapacity, to znamená, budeme mít více než 10 000 lůžek a k tomu lůžka árová. Samozřejmě riziko, že. V současném explozivním nárůstu se nepodaří ubrzdit křivku na pozici, kdy budeme potřebovat jenom kapacitu našich nemocničních lůžek, je vysoké. A proto preventivně budujeme i kapacitu mimo nemocnice. To je důvod, proč se staví právě nemocnice v Letňanech. A není to klasická vojenská nemocnice, ale využíváme její kapacitu, abychom pokryli podstatně větší počet lůžek, to znamená 500. A budeme ji posilovat i dalšími odbornostmi. Určitě to není nemocnice chirurgická. To je velmi jednoduché, protože když vezmeme počet zemřelých na chřipku, tak se dostaneme někam na 1900 za rok, ať děláme nějaká opatření nebo neděláme. Tady, pokud bychom nechali tuto epidemii proběhnout bez opatření, tak se dostaneme na hodnoty, které se budou blížit 30 tisícům zemřelých. A to je ten hlavní problém. Proto ta opatření děláme a je logické, že když jsme je udělali velmi tvrdá v té první vlně, tak tady byly jenom nízké stovky zemřelých. V tuto chvíli na tom budeme hůře, ale stále jsou to výrazně nižší čísla, než kdybychom nedělali nic.